Nazdar lidi, tady je Millennium od Vadných bratrů. No a jak jste si všimli, stojíme na Leknínech. No, to je totiž fyzika Minecraftu. Tady nejenom, že voda teče nekonečně, ale tady se dá stát i na věci, která je nekonečně tenká. Protože no, ten Leknín opravdu je nekonečně tenký. Když se podíváte, ano, tady to je krásně vidět. Prostě tam ten Leknín není. A teď tam je. A teď tam já není. Já si zkrátka myslím. Teď tam zase je. To je kouzlo. To je magie. To je prostě Minecraft. Já si myslím, že jsou to nějaké opravdu nabušené lekniny. Asi vyhnané proteiny a steroidy a takové sračky. Ano, jsou to nabušené. No ale zkrátka, proč jsme tady? Budeme zodpovídat váš jeden všetečný dotaz. Dokonce ne jeden a dokonce nám přišli dva podobné, takže tak, přečtu oba dva. Tak je přečti, to tak, snad ještě dokážeš. Komolip píše, jak jste se dostali k natáčení a nedáte mi nějaký rady na začátky tečka. To teda totiž není dotaz, to je jenom konstatování, takže další dotaz. Adam Jarmar píše, otázka, proč vlastně natáčíte videa z her? Lidi si řekli, nebo jste začali sami od sebe? No, tak já bych řekl, dáme ti nějaké, hele, já udělám letninovou cestičku. No, jak bych to řekl? K tomu prvnímu, dáte mi nějaké tipy? Ne, zatím ne. Proč natáčím videa? Řekli si lidi? Lidi si neřekli. Začali sami. My jsme víceméně začali sami. Ano, začali jsme sami, protože jsme chtěli virtuální slávu. Ano, přesně. Která se bohužel nedostavila. Ale to nevadí. Co by z těch lekninů postavil Hakenkreuz? Ale to by asi nešlo, že jo? To by bylo zakázané, no. To je zakázané, sakra, no nevadí. Ale, co jsem to chtěl, no, takže jsme začali natáčet. Takže jak jsme se dostali k natáčení, no? Jak jsme se k tomu dostali? Nevím, jedno dne jsem řekl, pojď natáčet Minecraft a začali jsme natáčet Minecraft. Takže asi tak. To samý leknín. Tak, a co se týče, dáte mi nějaký rady na začátky? Já bych to zhrnul takhle. Nedělej to. Přesně tak, no. Nedělej to, ono to vypadá jako hrozná sranda, natáčet videa, ale ono to není sranda. Ono po pár dílech, asi tak po pěti dílech natáčení, se z toho stane práce. A pak už vás to nebude absolutně bavit a budete to dělat jenom z donucení, jako právě teď my. Žáno Venco. Ano, přesně tak. Ale hlavně, se to zdá hrozně jednoduchý, jako řeknete si, nahrajem něco. No, nahrajem něco a budeme mít miliony zhlednutí. No, to je taky blbost, ale hlavně, co jsem chtěl říct, tady je ten problém a to je to postprodukce. Ono to není vůbec jednoduchý, jako. No, cože to postprodukce, jo, když si vezmete, že jasně, natočíme třeba jeden díl, který má 20 minut a pak minimálně dalších 20 minut na tom strávím, abych zkontroloval, jestli je zvuk správný všude, jestli to sedí. Nemluvím o tom, že musíte najít taky správný různý, že jo, ekvalizér a kompresi a takové věci, aby to bylo všechno pěkně nahlas. Co tam děláš? Já jsem se snažil dát pochody na lekníny, ale to jak se nejde. No, to je bordel. No, takže prostě, a pak ještě teď, když tam chcete mít nějaké efekty, že nějaké intro, outro, tak se to taky budete rýpat pěkně dlouho, takže nakonec tvorba jednoho dílu trvá pěkně dlouho. Vidíš to? No, levitující kostka. To je dobrý. A nejenom, že to trvá hrozně dlouho, ale nakonec ono z toho ani nic není, že? No, taky musíte, taky. Proč tam dáváš redstone torči? Dej tam normální torči. Ne, my si musíme ukázat, že na to máme. A já na to mám. No, ale... Takže tam jde hlavně o to, že z toho nic není a pokud jste někdo, kdo prostě nikdo vás nezná a nejste ničím zajímavý, což bych řekl, že většina lidí, bohužel, tak nemůžete čekat, že se na to někdo bude dívat. Víte, kolik let's playerů takovýchhle je? Že prostě přesně něco tak natočí a dají to na internet a kdo se na ně dívá? Nikdo, že jo? Jako my jsme začínali tak, že jsme vadní bratři, že? My jsme udělali Henryho propra, takže nás lidi jakž tak znali. Máme na to vybavení, máme na to mikrofony, které, takže nezníme jako třeba Minecraft. Nechci jmenovat. Nebudeme pomlouvat, nebudeme nikoho přímo osočovat. Ale taky si dáváme, jak už říkal Millennium, dáváme si práci s tou technickou stránkou věci, neboť dívat se na video, které má kvalitu z vící. Ano, video, které zní takhle nějak. A hlavně syntetizovaného hlasu z... Toto je, prosím vás, moje zkušenost s některýma let's playma. Takhle to zní. No, tak můj mikrák to taky bere, to si budeme říkat. No, tvůj mikrák to taky si bere, ale ne tak moc. Jako někteří to je úplně naprosto šílené. Jo, a ten zvuk je na úrovni syntetizovaného hlasu z dosových her a hlavně to video, no, nevím, dnešní poměry jako
to rozlišení, to základní na YouTube, těch 360, jestli já se nepletu. No, 240, ne, 240p. No, to už no, jasně, jako... no, pokud to někdo nahraje ve špatném formátu, tak se to smrskne na ten nejnižší, blízký, že jo, ten nejbližší, nižší, no. takže to pak vypadá naprosto úžasně. A má to tam pak různé černé proužky, nahoře a dole, že, nebo po stranách. Takže ano, ale takže rady do začátku, nedělejte to. A pokud to opravdu chcete dělat, pokud jste slavní a významní a máte úžasnou osobnost, ke kterým přitahujete miliony lidí a umíte pracovat s hlasem, tak jako třeba Venca, který daboval celou rodinu v Leslieových, no, že, jo, no. Že jo, Venco? No, tak to možná to ještě neuvidí. Tak si dejte si práci s tím, aby to bylo technicky správně, takže nějaké pořádné mikrofony, žádné sluchátkové hruzy za 15 jo. korun, ale kupte si pořádný kondenzátorový mikrofon, které nejsou levné, ale dají se koupit třeba za 1500, ale pak si musíte k tomu koupit různě stojan, že jo, pop filter a takové různé takové věci. Takové sračky. No, pak, ano, hlavně... pak máte nějaký software na zvuk, my používáme Audition, kde to proženeme kompresí, limiterem a takovýhle equalizerem a takovéhle zajímavé věci. A pak ještě to upravujeme v Premiere. Adobe Premiere, aby jsme tam dali to outro a takové ty různé takové věci. A hlavně chci říct, pokud, jak tady Millennium říkal, máte všechny tyhle věci, tak pro boha, proč byste nahrávali Let's Play, ale můžete dělat něco výnosnějšího, třeba politiku, novinařinu nebo něco, můžete se stát slavným hercem, popřípadně něco, ale... já si myslím, že to tak lehké nebude. No, ale řeknu to takhle. Ta technická stránka věcí je zatraceně potřeba, protože i když máte vtipy o síle několika atomových bomb, charisma takové, že navozujete všem okolním orgazmy, jen co vás uvidí, tak všecko je to pěkně na prd, pokud vaše video vypadá, jako kdyby se nahrávalo nějak v 70. letech ve kvalitě německých pornofilmů. No, přesně tak. Jo. Musíte to nahrávat na správné rozlišení. My to nahráváme v HD, to znamená 1280x720. Ve Full HD nenahrávám, protože se mi nechce dávat Minecraft na celou obrazovku, takže to nahrávám v okně. A stejně si myslím, že HD úplně stačí. Že... No, ale ještě jsme přemýšleli, co takhle nahrávat ve 4K, no. No, nahrávat ve 4K, to bych si musel pořídit tyhle ještě tak 4 monitory, abych to mohl v tomhle nahrávat. To bych ani tak by to nešlo. Bohužel 4K monitor nemám, ani 8K, ale pokud nějaký máte a chcete ho darovat, tak nám ho můžete poslat. A dělají se vůbec takový monitory? Já vůbec nevím. Vůbec nevím, ale je možný, že se dělají. No, a dneska náš dotaz pro vás. Tak máte rádi zavináče? To je takový odkaz na ten minulý díl. Jo, přesně. A pokud nevíte, o čem mluvíme s těma zavináčemi, no tak se na minulý díl podívejte, to je jednoduchý. Přesně ano. Tak. A pokud máte rádi zavináče, vytahujete z nich zelí, nebo to zelí tam necháváte? Ano. A co papriky? Máte rádi papriky v zavináčích? Ano. A co nemáte rádi v zavináčích? Máte rádi zavináč nebo nezavináč? Nebo antizavináč? A co takhle toho... Nebo rozvináč? Zavináč a spiku to existuje? No. Neznám. Neznáš? To ani neznám. To je hnusné, ale existuje. Ono se tomu nějak říká, ale nevím přesně jak. Sakra. Asi zavináš vaspiku. No možné to je, no. Jo, nebo ryba vaspiku. No, něco vaspiku, nejspíš ryba. A z čeho byste, kdybyste mohli změnit jednu věc na světě a byl by to zavináč, z čeho byste dělali zavináče? Pořád z ryb? A nebo byste dělali z něčeho jiného? Třeba z lidí. No, to jsem nechtěl zrovna říct. Ale... Ale myslel jsi to. Tak nasledanou dalšího díla. Ano, další díla, dotazy, videa. Pokud máte dotazy a témata k diskuzi, tak nám posílejte na Paříž-Zavináč. Ano, zase ten zavináč. Paříž-Zavináč, vadnibratři.cz. Dneska máme extra dlouhý díl. Takže, protože jsme se rozkecali. Ale... Jsme se rozkecali, Venca tady sbírá houby. No, takže bude zhoubenej. Co je zhub? Polívka. Ne, co, když se omámíš zhub, tak jsi co? Na tripu. Zhubný? Zhulení jsi zhulený, ale zhubný? Co jsi zhub? Jsi zhubný. Zhubný, ano. Jsi zhouby. Zhouby. Ano. Zhouby. Zhubný. Ano, ničemný zhubný. No, a máme domeček. Tak jo, Kecám. Tak díky za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího dílu.